Ano, dámy a pánové, pan Alexandr Hemala je v televizi. Já taky teď. V téhle jsem ještě nikdy nebyl. Je to Tesla Color 430. Takhle jsem před televizí, to jsou takový triky tady. Přátelé, dobrý večer, pane hlasateli. Tak hra bude probíhat asi tak. Vy klasicky uvádíte televizní pořád. Ty, já jsem s váma v televizi. Tyho. To je neuvěřitelný. Ty, ale takový starý, to je pecka. Vy budete uvádět televizní pořád a důležitý je, milí televizní diváci, že se bude měnit situace, ve které se pan Hemala bude nacházet. Jsou to takový extrémní situace. Důležitá věc je, že pan Hemala neví, co ho bude čekat. To si mě totiž neřekl. Jo, zvězdičku. Ty děláš hvězdičku, Paté. To je dobrý. Patriku, ale to je dobrý. Milí televizní diváci, Alexandr Hemala tedy teď začíná hrát hru Hlasatel v extrémních situacích. Zapínám vás. Tak. Vítejte u televizních obrazovek, vážení diváci. Nové osudy a příběhy hrdinů se budou odehrávat na pozadí nemocnice, ve které hlavní hrdinové pracují. Další zápletky a postavy budou zárukou napínavého děje, utkaného z jemného přediva mezilidských vztahů. Jedeme dál. Televize Prima tak plní svůj slib, že udělá všechno proto, aby televizní diváci o své oblíbené a dávky emocí Mareši, to by se tady kejvá pudla. To je strašné. Hlavní postavou seriálu velmi křehké vztahy je charismatický lékař, doktor, já bych ale spíš potřeboval urologa. Charismatický lékař Kratoch Luka. Promiňte, vážení diváci, já na to nevidím. Kratochvíl, kterého skvěle stělesnil Viktor Riml. Limr, je to tak? Já jsem jak prase. Je to skvělý neurolog a velký milovník žen. Nebo obráceně, ne, velký milovník žen. Právě se rozešel se svou milenkou Andreou Rubešovou, protože nechtěl rozvrátit svou rodinu a ztratit syna. Ale na Silvestra... Ježišmarja, já mám ve studiu milenku a manželku, s kterou mám odejít, to nevím tedy. Ale jak řeší svůj vztah tento muž ke trojici žen? Co se bude dít, až doktor Wagner a inženýr... Krátky ještě, že jsem si ty jména napsal na ruku. Dámy a pánové, Alexandr Hemala.